Dobrý den, přátelé. Jsme nejen na začátku posledního měsíce prvního kvartálu, ale i prvního jarního měsíce, byť do 21. je ještě daleko, ne dnes je teprve 2. března. A protože je 2. března, tak má dnes svátek Aneška. Aneška je ryze ženským jménem. Nemám svůj mužský protějšek, za to však má mutace založené na latinském původu. Agnes či Agnes. Jméno Aneška vyznává tradiční hodnoty, jejím jménem pro nevinnou dívku, vyzařuje čistotu a nevinnost svým významným překladem i zněním. Aneška je tradičním ženským křesťanským jménem, které pochází z řeckého slova hágnos či hágné, které se překládá jako čistá, nevinná nebo také neposkrněná. Aneška je českou verzí latinského jména Agnes. Zcela nepochybně je nejvýznamnější českou nositelkou tohoto jména svatá Aneška Česká. Jméno Aneška používá podle posledních statistik 19 977 žen a je tedy na 117. místě, co se obliby týče. Nutno dodat, že oblíbenost tohoto jména pomalu ale jistě klesá. Kromě těch, které nosí jméno Aneška, dnes ještě slaví své jmeniny ty, které se honosí jmény Agnes, Ines a Inesa. A k tomu dodám, že dnes je také Mezinárodní den boje spisovatelů za mír. Tak a tím jsme se dostali k historickému okénku roku 1458 Český sněm po předčasné smrti Ladislava Pohrobka zvolil českým králem Jiříka z Kunštátu a Poděbrat do savadního zemského správce. V roce 1902 byly Vršovice povýšeny na město. V roce 1930 český podnikatel a vynálezce Ludvík Očenášek vypustil na Bílé hoře v Praze 8 jedno i dvoustupňových raket na tuhé palivo. Některé z nich zlétly do tehdy neuvěřitelné výšky 2000 metrů. Rakety byly poháněny střelným prachem. Roku 1969 byl ve Vítkově pohřben student Jan Zajíc, následovník Jana Palacha. V roce 1967 zemřel Hans Ledvinka, automobilový konstruktér, autor nesmrtelné koncepce automobilů značky Tatra. No a v roce 1978 Vladimír Remek na lodi Soyuz 28 letěl do vesmíru jako první člověk, jenž nebyl občanem Sovětského svazu nebo Spojených států amerických. Teď už jen přidám pranostiky pro dnešní den. Ta první praví, na Anešku není radno sebou v trávě šíti, protože se celkem snadno vlčí neduch chytí. A ta druhá říká, o svaté Anešce od kamen se nechce. Což asi znamená, že žádné velké teplo nebude. V roce 1997 naměřili v pražském Klementinu plus 18,4 stupně Celsia, takže bylo poměrně teplo. Ovšem v roce 1929 naměřili minus 20,3 stupně Celsia. Asi to bylo předznamenání velké hospodářské krize, následující po propadu akcí na americké burze na Wall Streetu v říjnu 1929, která ovlivnila světové hospodářství ve 30. letech a byla největší ekonomickou krizí 20. století. Inu z té Ameriky vždycky přišly jen samé dobré věci. Jsme na konci dnešního úvodu a můžeme se směle pustit do mediálních vod. Dnes začínáme s vědavcem. Čtvrtá průmyslová revoluce Velký reset rovná se Čtvrtá říše. Jak má totalita získat náš souhlas? Skutečným účelem 99% dostupných médií je pomoci nám ignorovat pravdu. Nejen mainstreamová média, všechna média. Nejprve pro ty, kteří možná neznají pojem neomezeného hangútu definice že tato pandemie covidu a reakce na ní a celá řada dalších ožehavých témat byly vytvořeny tak, aby produkovali náš souhlas, je pravda. Právě o tom bude pojednávat tato esej. V nejlepším kratším neomezeném hangutu, jaký jsem schopen zvládnout. Úplné popisy všech neomezených hangutů budou vyžadovat delší formulace. Skutečným problémem lidstva je totiž to, že se nyní nacházíme pod diktátem Čtvrté říše, propagované jako Čtvrtá průmyslová revoluce. Jako každá totalita se i tento vkrádá postupně, neohlášeně a skrytě. My lidé si to jako příslovečné žáby ve vařící vodě blaženě neuvědomujeme, dokud není příliš pozdě. Čtvrtá průmyslová revoluce je Čtvrtá říše. Spastí pastí nastražených touto čtvrtou říší, maskovanou jako čtvrtá průmyslová revoluce, vede jen jediná cesta. Plně si uvědomit její hlavní plán. Jakmile uvidíme úsměvné a ošklivé podvody používané k výrobě našeho souhlasu, projevy vytvořené mistry manipulátory a co ve skutečnosti představují, je velmi nepravděpodobné, že bychom svůj souhlas nabídli zjistíte, že ty subjekty, které vystoupily a označily čtvrtou průmyslovou revoluci jako čtvrtou říši, byly z internetu odstraněny. Je to tam, kde naši rádoby páni vesmíru jednají, aby odstranili náš obsah, kde víme, že jsme se dotkli nervu. Tam, kde jsme se dotkli nervu, jsme se dozvěděli něco důležitého. Mistři manipulátoři a omezený hangut. Protože záměrem těchto sériově zneužívaných mistrů manipulátorů je získat náš souhlas buď potvrzením nebo využitím našich lidských sympatií. Lidské sympatie nás předurčují k tomu, abychom naslouchali argumentů, o nich si myslíme, že předkládají ti, kteří s námi sympatizují. Problém je v tom, že díky práci těchto mistrů manipulace většina těch, které považujeme za sympatizanty naší věci, jimi nejsou. Mnozí z těch, kteří se jeví jako sympatizanti naší věci, jsou využíváni mocnějšími a ve skutečnosti osobně profitují ze své role skutečných mistrů šarlatánů. Tyto sympatické postavy se v podstatě, ať už vědomně nebo nevědomně, stávají návnadou pro hlavní manipulátory. V roli zbouřenců, kteří mají svůj důvod, slouží k zamlžování dialogu a k dalšímu vytváření našeho souhlasu. Jinými slovy, tím, že si myslíme, že se účastníme skutečného dizentu, ve skutečnosti účastníme se toho, čemu se říká omezené posezení. Omezené vyvěšení je navrženo tak, aby nás vtáhlo do poměrně sofistikovaného rámce, který je známý jako součást psychologických operací používaných s pravodajskými agenty. V těchto omezených hangutech jsou vybaveni částí pravdy, ale téměř nikdy nám není dovoleno nahlédnout do skutečné pravdy o věci. Jinými slovy nám může být nabídnuto několik zastřených odkazů na Světové ekonomické fórum, na pandemii a vakcíny, na válku na Ukrajině, na zločinný podnik reprezentovaný Hunterem Bidenem, na skutečná fakta Volodymyra Zelenského, ale může nám být pečlivě zabráněno uvědomit si skutečnou hrozbu, kterou představuje název tohoto eseje. Jak se politika používá ke klamání? Kromě toho jsou naše politické rámce využívány k manipulaci s námi. Můžeme se domnívat, že máme politickou sílu, o kterou se můžeme opřít a která vážně stojí v opozici vůči těmto totalitní manipulátorům. Pravděpodobně však zjistíme, že žádné politické řešení neexistuje, že politické řešení se ve skutečnosti koná jako další vedlejší představení k výrobě našeho souhlasu. Ve Spojených státech máme dvě politické strany. Na jedné straně, konzervativní straně. A máme demokraty, kteří jsou považováni za špatné, a republikány, kteří jsou považováni za ty dobré. Máme také opačnou stranu. Na liberální straně jsou ti, kteří zastávají názor, že demokraté jsou ti dobří a republikáni ti špatní. Na obou stranách najdete rozumné a procítěné argumenty. Velká většina obyvatelstva na tento trik skočí v domnění, že jejich strana představuje východisko. Bohužel to však slouží k tomu, abychom se ještě více zapletli do metrixu. Tím, že jsme ponořeni do toho, o čem se domníváme, že je rozumná politická diskuze, je nám účinně bráněno zabývat se širšími otázkami. Využití politických témat k oklamání a polapení. Podobně jsou všude kolem vymýšleny problémy, které nás mají chytit do omezených pastiček různého druhu. V tom případě nás neomezená škodlivá imigrační politika chytá do zbytečného disentu. V případě Spojených států máme příliv drog a bezpráví, které nás mají odvést od pravdy. Možná nevidíme, že tento druh přistěhovalectví byl použit na celé planetě k tomu, aby odvedl pozornost lidí, a to docela účinně, od vidění hlavního plánu. Další velmi účinnou strategií je propagace takových osobně velmi znepokojivých praktik, jako je transgenderová filozofie vnucovaná dětem. Propagací těchto nechutných praktik, které nás znepokojují na základních úrovních našich lidských sympatií, jsme poměrně účinně chyceni do pasti. Přicházejí si pro děti, pro které pláčeme, a my se zabýváme otázkou, proč to dělají, a jak zastavit ty, kteří zatím stojí. Ztraceni v houfu a křiků mluvíme za tyto děti, a proti jejich triznitelům jsme opět uvězněni v omezeném hangáru. Tato omezená karta je velmi účinná, protože si tak dobře získává naše sympatie. Bez odpovědi na naši otázku, proč to mocné síly dělají, zůstáváme ztraceni. Zásadní otázkou, stejně jako jinde, je, proč se tak děje. Taktika jít po dětech je velmi účinným politickým nástrojem, který má naši angažovanost vlákat do pasti, stejně jako efekt využití pandemie a hádky o vakcíny a léčbu plně zapojuje naši soucitnou energii jako horké vedlejší téma. Podpora sexualizace našich dětí a s ní spojené transgenderové lékařské mrzačení nás děsí. A mělo by. Podobně jako byly použity smrtící praktiky spojené s pandemí a vakcínami, je zde podobný problém. Jsou využívány jako horká témata určená k dalšímu klamání. Obojí útočí na psychickou integritu každého jednotlivce i na sociální instituce, na které se spoléhá, rodinu a nakonec celou komunitu a ničí vše to je strategie v kostce naši triznitelé používají metody útoku jejíž cílem je destabilizovat jedince a společenské síly které ho udržují útočí na rodinu rozdělují ji a ničí rozpad rodiny působí na zničení komunity a nakonec i národního státu a planety 50-tunová gorila, čtvrtá říše. To je to, co zde máme. Mezinárodní sílu, o níž se účinně snažíme nevědět a odvádět naši pozornost od jejího rozpoznání pomocí vysoce účinných psychologických operací. Přesné rozebrání a popsání tohoto jevu by vydalo na mnoho knih. V podstatě to však pro účely této ese definují velmi jednoduše. Čtvrtou průmyslovou revoluci označuje organizace známá jako Světové ekonomické fórum. Věřím, že většina čtenářů už o tomto orgánu při nejmenším ví dostatečně na to, aby se o něm mohli sami přesvědčit na webových stránkách WEF, tedy Světového ekonomického fóra. Co však nemusí být bez pátrání okamžitě zřejmé, je to, jak zakořeněná a ohrožující tato organizace a její partneři ve skutečnosti jsou. Jako obrovská a téměř nepředstavitelná pavoučí síť existuje jako skutečné spolčení, jehož cílem je vyrobit náš souhlas a následně si ho pojistit dříve, než skutečně pochopíme, co nás zasálo. Nebudu zde zabíhat do dalších podrobností, protože vše je snadno pochopitelné při troše pozornosti věnované faktům. Poměrně obsáhlej jsem o tom psal i v jiných eseích a hodlám tedy texty schrnout, aby byly přístupnější. Převážným cílem je zde poukázat na nutnost překročit jakákoliv omezená obeslání, abychom si uvědomili, s čím přesně máme co dočinění. Musíme zde spíše zápasit s 500 tunovou gorilou, než se rozptilovat správným určováním jednotlivých částí. Dokud se budeme spokojovat s omezeným počtem míst, budeme ztrácet. Existuje jen jeden účinný způsob, jak vzít našim trýznitelům vítr z plachet. Tím musí být celoplanetární pochopení zdejší skutečné hrozby. Musíme si uvědomit, do jaké míry již vyrobili náš souhlas a pak se proti tomu postavit. To, že se musí posunout daleko za hranice těchto omezených hangárů, je samozřejmé. Ti, kdo se těmito horkými tématy zabývají, jsou velmi důležití, stejně jako otázky, které se jich týkají. Nemáme však naději postavit se pětiset tunové gorile, aniž bychom proti tyranii vystupovali jako jednotná síla. Síla porozumění nescizitelným právům jednotlivce Ačkoliv pro Američany existují vodítka, jako je americká ústava, listina práv a další, Musí tato jednotná síla jít daleko za cíle našeho dnes značně znesvěceného národního státu. Vláda těchto Spojených států totiž nenapravitelně poškodila naše jméno a naše zamýšlené cíle. Tyto síly poškodily i každého z nás tím, že páchají své podlosti naším jménem. Nejsme v tom však sami, protože všechny ostatní vlády na celém světě jsou také hluboce zapojeny do nekalých cílů této čtvrté průmyslové revoluce. Jakákoliv věc proti čtvrté říši musí existovat daleko nad rámec těchto národních států. Čistě národní síly se nyní prohlásily za další omezené vývěsní štíty, určené k dalšímu kalení vody a k zachycení našich sympatií. Poprvé v historii lidstva je jediným důležitým tématem lidská věc. Schopnost nás jako lidského druhu postavit se totalitě zde buď obstojí nebo padne. Pokud jsou zde tyto sny amerických otců zakladatelů uznávány, může to být proto, že jejich konečným záměrem byla lidská věc a nikdy neměli v úmyslu nás uvěznit v těchto omezených hangárech. Jak napsal Thomas Paine. Možná, že názory obsažené na následujících stránkách ještě nejsou dostatečně módní, aby si získali všeobecnou přízeň. Dlouhý zvyk nemyslet si, že je něco špatně, tomu dává povrchní zdání, že je to správně, a vyvolává zpočátku hrozivý křik na obranu zvyku. Brzy však bouře utichne. Čas udělá více konvertitů než rozum. Jeho dlouhé a násilné zneužívání moci spravidla prostředkem ke spochybnění jejího práva a to i ve věcech, na které by se nikdy nepomyslelo, kdyby trpící nebyli přitíženi k vyšetřování. A jako se k tomu zavázal anglický král ve svém vlastním právu podporovat parlament v tom, co nazývá svým, Protože dobrý lid této země je kombinací těžce utlačován, má nepochybnou výsadu vyšetřit nároky obou, stejně tak odmítnout uzurpaci jednoho z nich. V následujících listech se autor úzkostlivě vyhýbá všem věcem, které jsou mezi námi osobními. Pochvaly ani výtky jednotlivcům nejsou jejich součástí. Moudří a důstojní lidé nepotřebují triumf pamfletu a ti jejich smýšlení je nerozumné nebo nepřátelské, přestanou sami od sebe, pokud jim nebude věnováno příliš mnoho úsilí na jejich obrácení. Věc Ameriky je do značné míry věcí celého lidstva. Vzniklo a vznikne mnoho okolností, které nejsou místní, nýbež univerzální a jimiž jsou ovlivněny zásady všech milovníků lidstva, a na jejich událostech jsou zainteresovány jejich city. Spustošení země ohněm a mečem, vyhlášení války proti přirozeným právům všeho lidstva a vyhlazení jeho obránců z povrchu zemského je zájmem každého člověka, jemuž příroda dala moc cítit, tato třída je bez ohledu na stranickou cenzuru autorem. Thomas Paine Nebude to snadné, bude to vyžadovat pevné nervy a nepředstavitelnou odvahu. Bude to vyžadovat vědomé odhození předsudků pro dobro všech. Bude to vyžadovat, aby jednou provždy dospěli k poznání, že jsme to skutečně my, lidé, kdo je zde mocnou silou. Bude to vyžadovat, abychom dospěli k pochopení toho, jak takové síly, jako je tato čtvrtá říše, vznikají, aby získali takovou moc. Bude to vyžadovat, abychom společně definovali a vytvořili Světovou radu svobodných národů, které bez manipulace ze strany centralizovaných vlád a korporací budou udržovat lokálně řízenou a decentralizovanou řadu vnořených rad. Toho lze dosáhnout pouze decentralizovanými orgány. Které zahrnují všechny a jsou odány svobodě slova a nescizitelným právům, jež každému jednotlivci udělil jeho stvořitel. To bude možné jen díky celoplanetárnímu uznání skutečné základní moci každého z nás, chráněné skutečným pochopením vznešenosti těchto nescizitelných práv. Možná budeme místo těchto alobalových čepic potřebovat jen skutečné čepice na přemýšlení. Skutečné bariéry budou existovat při odstraňování zbytkových traumat, která každý z nás vstřebal z této manipulace, která nás udržuje rozdělené. K tomu je třeba se navzájem vychovávat k pochopení skutečné vzájemné závislosti. Vzájemná závislost je základní jednotkou skutečného zdraví a bohatství. Jako druh a jako jednotlivci a rodiny Můžeme být zdraví pouze v rámci většího zdravého ekosystému, jehož jsme součástí. Bude nás to stát vše, co máme, a ještě víc. Ale alternativa, že by tyto síly Čtvrté říše zvítězily, je nemyslitelná. Jsme pod přímým útokem nástupu této Čtvrté říše, známé jako Čtvrtá průmyslová revoluce zatímco chráníme svou vlastní psychickou a fyzickou integritu a integritu svých rodin, jak nejlépe umíme, nemůžeme si dovolit ignorovat přítomnost 500 tunové gorily Světového ekonomického fora a jeho partnerů a jedinečné značky moderního totalitarismu, kterou představují. Ještě jednou z téhož Zničení třetího chrámu Izrael na pokraji občanské války Nedávné masové protesty v Izraeli proti kontroverzním a nedemokratickým soudním reformám vyvolaly obavy z možných vnitrostátních občanských střetů, které ohrožují základní stabilitu židovského státu. V době, kdy se desetitisíce Izraelců schromáždili na protestech proti vládnímu plánu reformy soudnictví, provedla izraelská armáda 22. února v Nábulusu rozsáhlou bezpečnostní operaci, při níž zahynulo jedenáct civilistů a více než sto dalších bylo zraněno. Probíhající demonstrace proti kontroverznímu návrhu zákona jsou stále násilnější. Rozlobená hesla a akce protestujících vedly k nedávnému zabití demonstranta izraelskou policií ve městě Bešerba na jihu okupované Palestiny. Jeden z rozhodujících okamžiků protestů nastal minulý týden během prvního hlasování o návrhu soudní reformy, kdy se protestujícím podařilo vtrhnout do budovy parlamentu Knesetu, než byli vyvedeni bezpečnostními silami. Podkopávání jediné demokracie v regionu. Plán reformy soudnictví je jednou z nejvýznamnějších iniciativ šesté vlády premiéra Benjamina Netanyahua. Jeho cílem je omezit pravomoci soudců, které v současnosti přesahují pravomoci poslanců Knesetu, a umožnit výjimečné zásahy poslanců Knesetu do jmenování soudců. Netanyahuovi odpůrci tvrdí, že reformní plány vedené ministrem spravedlnosti Jarivem Levinem jsou bezostyšným pokusem spolitizovat a podkopat soudnictví s cílem ochránit premiéra před trestním stíháním kvůli dlouhodobému obvinění z korupce a porušení důvěry. Podle předsedkyně nejvyššího soudu Ester Hajutové navrhované reformy zbavit soud možnosti rušit zákony, které nepřiměřeně porušují lidská práva, včetně práva na život, majetek, svobodu pohybu, jakož i základní právo na lidskou důstojnost a jeho deriváty, právo na rovnost, svobodu projevu a další. Podobné obavy vyjádřil i bývalý předseda nejvyššího soudu Aaron Barak, který návrh zákona označil za začátek konce Třetího chrámu, což je apokalyptický výraz a obava označující počátek zániku Izraele. Izraelský reporter a spisovatel Ari Shavit ve své knize Třetí chrám analyzuje, jak se v osmém desetiletí existence státu stali Izraelci svými vlastními nepřáteli. S bezpečnostními výzvami se lze vyrovnat, ale rozpad identity překonat nelze. Hrozící občanská válka v Izraeli V koridorech izraelské moci se stále častěji objevuje termín zrada, a to souběžně s výzvou ministra národní bezpečnosti Itamara Ben Gvíra, aby policie tvrději postupovala proti domácím demonstrantům. Poté, co izraelský prezident Isaac Herzog varoval, že Netanyahu v plán může zemi přivést na pokraj ústavního a sociálního kolapsu, se v hebrejském tisku běžně používá termín občanská válka a analytik listu Hárec Anshel Pfeffer se vyjádřil, že občanská válka už není nemyslitelná. Posledních dnech jsem se ocitl v rozhovorech, o kterých jsem si nikdy nepředstavoval, že je někdy povedu. Ale téma je smrtelně vážné. Různé způsoby, jak by mohla náhle vypuknout občanská válka a kdo by z ní vzítězil, uvažuje Pfeffer a zlověstně se ptá, postaví se izraelské orgány činné v trestním řízení, bezpečnostní agentury a armáda na jednu stranu? Výzkumník izraelských záležitostí Ismail Mohamed v rozhovoru pro The Grandl říká, že představa občanské války v Izraeli už není jen bláhovým snem, v nějž doufají protivníci okupačního státu. Vedoucí Institutu pro politiku židovského národa, který založila židovská agentura Jedidia Stern, prohlásil, že Izrael je blíže občanské válce než kdykoliv od atentátu na Jicaka Rabina v roce 1995 a stažení z Gázy v roce 2005. V obou případech se Izrael ocitl na pokraji občanské války. Boj o reformu soudnictví v Izraeli není jen prostým konfliktem, ale odráží hlubší problémy, které se dotýkají identity státu a jeho sociálního složení. Cílem některých politických skupin, jako je koalice Bena Gvira a pravicového ministra financí Bezalela Smotricha, je změnit Izrael ze sekulárního liberálního státu na stát založený na náboženském právu, regulovat náboženské obřady a každodenní chování Židů neboli hebrejskou terminologií řečeno, na určitou formu halachy. Svědčí o tom i výrok aškenářského zákonodárce Jicacha Pindruse, který v den 24. výročí Nagby vyjádřil přání vyhodit do povětří budovu nejvyššího soudu, která upravuje světské občanské zákony, jež jsou v rozporu s náboženským učením polarizace není jen mezi sekulárními a náboženskými židy. Staré ošklivé rozdělení mezi východními a západními židy se také znovu objevuje. Ben Gvir například opakovaně vyzývá ke snížení moci aškenázů nad státem a požaduje začlenění sefardských židů z kmene Mizrahy do izraelských institucí. Nedávné prohlášení Ocma Jehudit Cvika Fogla, na webových stránkách Hebrev Khan 11 odráží tento významný posun od pouhých politických rozdílů existenciálnímu střetu dvou odlišných Izraelů. Fogel vyzval k zatčení opozičních politiků Jajera Lapida, Bennyho Gance, Jajera Golana a Moše Jalona za rozmíchávání občanské války, a označil je za nejnebezpečnější lidi v současné době v Izraeli. Analytik izraelských záležitostí Anwar Saleh pro The Grandl vysvětluje. Problém je mnohem závažnější než požadavek na rovnost a občanství. Netanyahuova extremistická koalice zastává přesvědčení, která se dotýkají samotných základů státu, jako je například návrat k elementární otázce, kdo je žid. Tato politická demografie se domnívá, že sekulární židé, kteří tvoří více než 44% Izraelců, jsou falešní židé, a že současná vláda, kterou ovládá náboženská pravice, jež tvoří 20% obyvatelstva, představuje pravého ducha judaismu, pokračuje Salech. Tato debata, která probíhá dnes, 74 let po vzniku státu Izrael, ovlivňuje samotný základ, na němž židovská agentura zahájila svůj imigrační program, jehož cílem bylo přilákat židy do Palestiny od v prostředí nejistoty. Za zmínku stojí, že od začátku protestů přesunulo své podnikání z Izraele do jiných zemí více než 50 investičních společností. Tento hromadný útěk zahrnuje 37 technologických firm. Tento vývoj přiměl izraelského ministra pro vědu a technologie Ofira Okunise k soukromé schůzce se zahraničními velvyslanci v Tel Avivu, na které je vyzval, aby k této záležitosti zaujali stanovisko. V reakci na to vydali technologické firmy prohlášení, v němž odmítají repatriovat 2,2 miliardy dolarů ze svých zahraničních operací zpět do Izraele. Majitelé těchto společností také vyjádřili obavy z poklesu úvěrového ratingu země, protože politici nyní jmenují soudce, což považují za nepříznivé prostředí pro podnikání. To přimělo řadu investorů převést finanční prostředky v Izraeli do zahraničí. Mojžíšova hůl I kdyby dnes Netanyahu držel v rukou mocnou Mojžíšovu hůl, Nedokázal by porazit silné domácí rozpory, které Izrael rozdělují. Jediným nástrojem, který má premiér k dispozici, je však odvádění izraelské pozornosti jinam, i když to nakonec znovu zažehne konflikt uvnitř. V podstatě, ať už nyní nebo později, bude jeho země čelit svému občanskému konfliktu. Navzdory mnoha rozdílům je izraelská společnost jednotná v názoru, který podporují její politici a média, že je existenčně ohrožena zvenčí. Pozorovatelé spekulují, že jedinou Netanyahuovou nadějí, jak potlačit vnitřní konflikt, je nyní vyrobit horkou vnější hrozbu. Podle politického analytika Aymana al-Rifatiho je okupovaný západní břeh Jordánu považován za nejméně politicky citlivou a nejpružnější možnost akce. Ten pro de Grandl vysvětluje, že na rozdíl od minulosti je dnes Gaza divadlem, v němž se Izrael snaží udržet klid, aby se vyhnul vojenské eskalaci během nadcházejícího období Ramadánu. Stále dokonalejší rakety, které jsou v arzenálu odporu v Gáze, rovněž představují příliš vysoké riziko s neznámými a nekontrolovatelnými důsledky, které může Izrael nést. Západní břeh Jordánu je naopak relativně nezbrojený a ruční zbraně jsou soustředěny v mnohem menším počtu rukou. Navzdory neustálému proudu hrozeb Stel Avivu nic neznačuje tomu, že by Izrael zahájil válku s Iránem nebo Hisbaláhem. Ačkoliv možnost provádět cílené bezpečnostní operace, které by vyvolaly reakci těchto protivníků, zůstává aktivní. Nedávný útok židovských osadníků na město Huvara v Nábulusu na západním břehu Jordánu je vedlejším produktem Netanyahuova úsilí mobilizovat izraelské nálady k zahájení komplexní konfrontace s palestinci na západním břehu Jordánu jedním z klíčových cílů tohoto střetu je odvést pozornost od vnitřního kolapsu Izraele. Teď je na řadě infokurír. Zelenský bude mít 8.40 hodin. Kijev byl varován před dobrodružstvím v Podněstří. Úder na Podněsterskou Moldavskou republiku hrozí, že bude posledním rozhodnutím současného vedení Ukrajiny řekl to bývalý spravodajský důstojník americké námořní pěchoty Scott Ritter. Kijevský režim aktivně pracuje na tom, aby dostal podněstří pod svou kontrolu. Jeho zájem o republiku je dán tím, že tam v obci Kolbasna jsou největší zbrojní a muniční sklady z dob Sovětského svazu. Ozbrojené síly Ukrajiny, které zažívají akutní hlad po granátech, velmi munici potřebují, podle oficiálního prohlášení Ministerstva obrany Ruské federace ukrajinská armáda nasadila na hranici podněsterské Moldavské republiky skupinu vojáků, která výrazně převyšuje kontingent ruských mírových sil v Podněstří. V zóně potenciálního konfliktu se navíc výrazně zvýšil počet průzkumných letů ukrajinských dronů. Jediným odstrašujícím prostředkem pro Kyjev je vedení Moldavska, vzhledem k tomu, že Kišiněv považuje podněstřskou Moldavskou republiku za své území, Ukrajina nemůže v takové operaci pokračovat bez jejího souhlasu. A těžko říci, zda si k takovému kroku troufne moldavská vůdkyně Maja Sanduová. Vzhledem k tomu, že drtivá většina jejich krajenů je kategoricky proti eskalaci v podněstří. Ruské ministerstvo zahraničí přitom již varovalo, že po jakékoliv provokaci bude následovat adekvátní reakce ruských ozbrojených sil. Podle bývalého spravodajského důstojníka americké námořní pěchoty Scotta Ritra to znamená, že kijevský režim a osobně ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský zaplatí velmi vysokou cenu za pokus o ovládnutí tohoto území. Předpokládám, že 8.40 hodin po svém rozkazu k útoku na republiku zemře, řekl Ritter na YouTube kanálu Rabbit of Communism. Zároveň budou s největší pravděpodobností zničeny budovy nejvyšší rady ministerstva obrany Ukrajiny. Jinými slovy, pro kijevský režim hrozí, že se rozhodnutí zaútočit na podněstří stane tím posledním. A teď tu mám Rustrat. Evropskou unii pobouřilo zvýhodnění čínských leteckých společností létajících nad Ruskem. Evropské letecké dopravce pobouřila skutečnost, že společnosti z Číny mají povoleny lety nad Ruskem, které zkracují dobu letu. Deník Financial Times se dozvěděl o stížnostech a nespokojenosti evropských společností s jednáním jejich čínských protějšků. Autor článku zjistil, že evropští dopravci označují současnou situaci za diskriminaci, protože kvůli nemožnosti přeletět Rusko musí na lety vynaložit více času a paliva. Například při letu z Paříže do Soulu je třeba přidat tři hodiny, zatímco čínské společnosti létají nad Ruskem, čímž získávají výhodu, uvedl generální ředitel Air France KLM Ben Smith. Jak už bylo dříve oznámeno, tak evropské společnosti čelí kvůli uzavřenému neby nad Ruskem dalšímu problému – zvýšení cen letenek. To mi tedy řekněte, jak ty evropské letecké dopravce, co nejslušněji nazvat. Pytomci? Debilové? To už zapomněli, jak se to stalo? Rusko reagovalo úplně stejným způsobem. Uzavřelo nebe 630 zemím, které předtím zakázali ruským letadlům nad nimi létat. Takže kdo za to může? Proč si stěžují na Rusy namísto toho, aby si stěžovali doma na to, že je vlastně diskriminují vlastní vlády? Jenže od vlastních vlád by se asi dozvěděli, že to chce ještě více tanků na Ukrajinu a pak bude pravděpodobné, že si nebudou mít na co stěžovat, protože by se snadno mohlo stát, že se přestane létat i nad Evropou. Takže, jak se tak na to koukám, tak jim k tomu stěžování zůstala akorát lampárna na hlavním nádrží. A na řadě je dvakrát i nadhled live. Máme pár otázek na vnitro. Po Praze se prochází příslušníci cizího národa, nad hlavou jim vlají cizí a nejen státní vlajky, na nich dokonce vidíme nacistické symboly či odkazy na nacismus. Lidé vykřikují hesla spojovaná s nepříliš chválihodnou historií Ukrajiny a vůdcem protifašistických vojenských skupin Bandery. Akci pořádané k ročnímu výročí začátku speciální vojenské operace, která zavedla ruskou armádu na území Ukrajiny a jedním z jejich důvodů je její denacifikace, nečinně přihlížela policie České republiky a účastnil se jí sám minister vnitra Rakušan. V Plzni v aréně je pořádána Bandera Party, pozvánka na ní je v ukrajinštině a nejde o naučný pořad o zvěrstvu činěném banderovci, ale o veselou zábavu určenou především Ukrajincům. Jedná se o veřejně propagovanou záležitost mající dokonce své facebookové stránky. Je tedy na čase se ptát, zdali se nacismus a jeho propagace staly státem podporovanou doktrínou a souběžně byly zrušeny zákony zakazující je. Jak je možné, že jsou přehlíženy všechny skutečnosti, jasně vyjadřující nekompromisní nacionalismus mnohých Ukrajinců u nás? Kdy budou hajlující mladíci a slečny trestáni, jak dlouho budou tolerovány ukrajinské vlajky na našich budovách a kdo se bude zabývat symboly patřícími k nacizmu a zneužívanými při demonstracích na podporu Ukrajiny? Je v celku pochopitelné, že mládež o nacismu mnoho neví, protože jsou přepisovány dějiny a dokonce v takové míře, že je očišťováno Německo a zlehčována jeho zásadní role vedoucí k začátku druhé světové války. Podobně je měněn pohled na banderovce a jejich chování k Rusům, Židům a zástupcům dalších národů stojících proti Německu. Změna na konci války při osvobozování Prahy byla ukázkou pragmatismu a později zneužita k oslavě banderovců současnými liberály. Proč děje pisáři zamlčují realitu, kterou vedl hrdiný boj Sovětů proti fašismu a jejich snaha osvobodit velkou část Evropy, zatímco banderovci stáli při německém Wehrmachtu? Proč se mlčí o hrůzném upálení Rusů v Oděse a 8 let trvajícímu nasazení Azovského Praporu a Pravého sektoru v boji proti rusky hovořícímu obyvatelstvu žijícímu v Donbasu? A nakonec, kdy justice začne stíhat politiky a mediální domy za šíření nenávisti vůči rase, národu a státu, bez kterého se hospodářský progres stává utopií tedy a priorně proti celé Ruské federaci. Účast ministra vnitra Rakušana a dalších politiků na této akci je výsměchem všem zákonům i vlasteneckému cítění. O Ukrajincích už se otevřeně říká, že se nepočítá s jejich návratem zpět do své vlasti. Vynechme nyní ty, kteří žijí v České republice již mnoho let, pracují tady, odvádí daně, podnikají. Většinou tu mají rodiny a chovají se tak, že je naše společnost přijmula, dokonce na nich stojí některé obory. Momentálně je těžké je na první pohled odlišit od nově dorazivších, nicméně pokud pomineme u části z nich vývoz peněz, které utrácí poté jinde, mnohdy bychom bez nich téměř nic nepostavili. Velké množství cizinců z této skupiny si můžeme vážit, některé z nich považovat za přátele zbytek v pohodě tolerovat. Druhá část jsou nově příchozí. Pár z nich možná skutečně přišlo z obavy před vývojem na Ukrajině, nicméně většina u nás křičících vlastenců zdrhnula z mnoha jiných důvodů, třeba ekonomických. Nejspeciálnější odrůdou jsou boje muži, prezentující se proti ruskými hesly, obrovskou odvahou a jistotou, že se jim do žádné uniformy nechce tedy dělají ramena na ulicích, diskotékách, občas se čistí mezi sebou, případně uklízí bohatství po rusech, postrádajících dosud obvyklou ochranu. Zatím, než si najdou jinou kořist v podobě Čechů. Rusům se však na frontě nepostaví, znamenalo by to přijít o luxusní žití nebo jen o prostý život. Navíc tady jsou mnohem politiky vítanějšími než u sebe doma. Perspektiva vstupu Ukrajiny do EU a NATO je stále méně reálná, takže získání dlouhodobého pobytu u nás, případně českého občanství, které by z nich udělalo voliče pětikolky a otevřelo jim vysněnou cestu na západ, netuší o čem sní, je pro ně lákavá. Ne pro všechny. Někteří si uvědomili, jak je naše země ideální půdou pro existenci podsvětí a vzhledem k povaze Ukrajinců a Čechů pocitují jistý optimismus při analýze toho, kdo je může ovládnout. A chování české vlády a ministerstva vnitra dává takové myšlence jistou oprávněnost. Mezitím Česká republika po zbraních a munici, které údajně nepotřebuje, odeslala na Ukrajinu i vojenské sanitky. Můžeme si jen domýšlet, co už tam odešlo a co ještě bude darováno. To vše v době, kdy státní rozpočet hledá každou korunu a vládní koalice porušuje vše, co před volbami slibovala, až má z nás za relativního přihlížení opozice i to, co v nás už ani není. Zadlužili nás ve jménu ideologicky pochybné liberální víry k likvidaci Ruské federace okradli mladou generaci, kterou zmanipulovali natolik, že je volí a vystavují nás ukrajinizaci a riziku pramenícího z možného násilí a neúcty k našemu národu. Naše vláda uvažuje ukrajinsky a nepracuje pro blaho českého národa, ale pouze pro to své. V Berlíně se Ukrajinci společně s místní vládní klikou pokusili o podobnou akci, jakou zorganizovali k výročí vstupu ruské armády beztrestně v Praze. Jejím symbolem byl získaný ruský tank. K údivu všech se k němu začali scházet místní lidé a pokryli ho květinami na protest proti další eskalaci války německými politiky, dodávajícími Zelenskému finanční podporu a zbraně. Samotní Němci se nacizmu dokážou vzepřít více, než to udělali Češi umírající za druhé světové války v koncentračních táborech je ostudou této země, kdo jí vládne, jak arogantně se chová a jaké následky neseme, jak se přepisuje historie a kdo se stal prioritním zájmem pro pěti koalici a média. Kdy si to většina uvědomí a vzepře se? A teď tu máme komentář. Politika ve spacáku nebo plné náměstí. Ve sněmovně trávila včerejší noc část poslanců. Začalo totiž projednávání zákona snižujícího valorizaci důchodu. Milionáři sedící v Poslanských lavicích, kteří si nejen nedávno razantně polepšili, ale zároveň neschválili zmrazení svých platů na nejbližších pět let rozhodují o osudu našich seniorů. Už není ničím výjimečným potkáte v obchodu starého člověka počítajícího pár drobných a přemýšlejícího, jestli si dát k večeři jeden suchý rohlík či jen půlku. Zaplatit nájem, energii a teplo, vodu či nějaké další poplatky je pro mnoho seniorů každoměsíční nadlidský úkol. Situace, kdy mladí dostávali od babičky a dědy nějakou korunu na přilepšenou je minulostí, a v řadě rodin se všichni skládají na to, aby stařečci nějak vyšli. A pokud snad bydlí ve svém domu či bytu, přijde brzy další rána. Arogantní vláda neschopná získat z Evropské unie vše, co lze získat, protože její minister financí opomenul požádat o desítky miliard, které k nám měli jinak doputovat, jim zvedne i daň z nemovitosti. Ne o inflační procenta, ale rovnou několikanásobně. Což se nedotkne jen starších majitelů bytů, domů, zahrad a garáží, ale zároveň i rodin s momentálně napnutými rozpočty, předraženými zpátkami hypoték, podnikatelských subjektů, tedy všech, včetně nájemníků. Snížení valorizace důchodů je jen tak součástí totální likvidace českého národa. Mezitím letí nahoru ceny potravin. Politik jdoucí do obchodu se podivuje, kolik stojí zelenina a ovoce. Skokové zdražování je šílené a taková paprika, kil za 160 korun, když před rokem stála k 60 korunám a nadávali jsme nad drhotou, je ukázkou toho, jak se projevuje existence regulací pěstování a obchodování týkající se zemědělských produktů Evropskou unii. Tuny paprik jsou zaorávány na Jižní Moravě do země, dovezené z jižních krajů stojí nesmysl. Podobné je to s dalšími druhy potravin. Likvidace chovů zdržují maso, vajíčka a další produkty, navíc obchodní řetězce si z nás udělali dojnou krávu. Máme stejně drahé či nepatrně dražší potraviny, než najdete v regálech v Rakousku, Německu či Francii, ale platově jsme na to minimálně třikrát hůře. To už nehovoříme o jiných zemích, kde jsou průměrné platy ještě vyšší. A u důchodů platí to samé, navíc posouvání hranice odchodu do nich je v České republice strašidelné. Operovat se zvyšujícím se dožívaným věkem je výsměch zvláště když si uvědomíme, jak devastační dopad má pokovidová doba na lidi podlehnuší očkovací diktatuře. O úrovni cen a služeb v domově pro seniory mluvit radši nebudeme. Jeli úkolem snížení valorizace a zdražování života vyhladovět důchodce a ostatní přinutit předat majetky nejprve státu a následně nadnárodním fondům vlastněným miliardáři, vše se daří. Divadlo ve sněmovně je díky podvodem získané 108. většině pěti koalice ukázkou toho, jak politika funguje. Pokud by Fiala dodržel všechny předvolební slivy, byla by čtyřletá doba, kdyby vedl vládu omluvitelná. Vzhledem k tomu, že koaliční lídři systematicky lhali a otočili o 180 stupňů, je nemožné, aby získali tak dlouhý prostor k devastaci České republiky, jenže oni mravenčí prací a s podporou skrumpovaných médií drží většinu i v jinak nepotřebném senátu a nahrad dosadili dalšího svého koně, přizvukujícího úplně ve všem a v brzké době nastačí i vlastního předsedu ústavního soudu. Dílo bude dokonáno a cesta zpět uzavřena. Opozice možná občas trochu zaprská, ale postavit se do čela demonstrantů ochotných jít proti lidem placeným těžkooděncům nedokáže. Takže policie postupně eliminuje všechny drzé autory podobných článků, jako je tento. A nejhlasitější nespokojené restrikce typu domovních prohlídek, mající smyšlené důvody, vytrestá a nepoučitelné prostě pozavírá. Jako důvody si vymyslí podporu Ruska a speciální vojenské operace, kterou nazve nacizmem, přestože právě ta míří proti ní a jedná se o denacifikaci Ukrajiny narušení demokratických procesů, i když je porušována svoboda slova právě vládou, a nakonec si vymyslí cokoliv, jen aby se takových jedinců zbavila. Kotelny už jsou pasé, tam se odboj neschová. Je tedy otázkou, jak bude existence novodobého dizentu pokračovat. Vítejte v nové době. Pokud tedy někteří škarohlídi tvrdí, že se v březnu nemá cenu na Václaváku scházet, že to k ničemu nevede, je třeba připomenout, že jedině DAF může tu vládní lůzu zastavit. Už ale nestačí jen mluvit, je třeba jednat. Fiala, Černochová, Rakušan, Pekarová, Adamová, Jurečka, Stanjura, Bartoš, Lipavský, Rychecký a plno dalších jsou skutečným nebezpečím pro naši zemi, a získali dojem, že převzali absolutní moc nad námi. Muziku tvrdí média. Opravdu nás pár tisíc zaprodanců ovlivňující životy milionů Čechů, Moravanů a Slezanů bude ovládat a dělat si z nás otroky? Ne, nestačí se jen se jít. Už ne. Je třeba jít do rizika. A když to lídři demonstrace nepochopí, nejsou to lídři. Jen se chtějí předvést. To přestalo stačit. Nesuďme však dopředu. Bez nás to změnit nepůjde a je třeba vědět, kolik nás skutečně je. Na závěr tu mám pár drobností. Začneme jednou schůzkou v luxusním hotelu. Lipavský totiž v Indii jednal se zástupci tibetské exilové vlády. Kde co by český ministr zahraničí na své cestě po Indii podpořil Tibet, který byl v 50. letech násilně anektován čínským komunistickým režimem? V hlavním městě Novém Dili se setkal se zástupci tibetské exilové vlády a jednání se účastnila tibetská ministrině zahraničí a informací Norzin Dolma a zdejší představitel úřadu Dalajlámy. Lopsang Sašri. Musím říct, že jsem skutečně rád, bá přímo nepředstavitelně nadšen, že Lipavský navázal takové dobré vztahy. Dopomůže to oboustrannému rozvoji průmyslu a vzájemnému obchodu, takže konečně bude v České republice dostatek kvalitních modlících mlínků. Ovšem, protože jde o exilovou vládu, tak ta zajistí pododávky z Tajvanu, což bude mít tu výhodu, že budou osazeny čipy poslední generace. Půjdeme dál. Už jsem tu mluvil o tom, jaký rozruch zbudili v posledních dnech na sociálních sítích ukrajinské diskotéky pořádané v plzeňském klubu Arena pod názvem Bandera Party. Sice policie oznámila, že tomu věnuje náležitou pozornost, ale jak je u nás zvykem, prostě jen tak čumějí a pak řeknou, že se vlastně nic tak hroznýho neděje. Inu Rakušanovo práce. Nabízí se nám proto otázka. Hitler party bude už příští týden nebo až za 14 dní. Dále jsem se dočetl, že vláda mění programové prohlášení, potřebuje přišetřit a ruší některé sliby. Šetřit se musí, to je pravda. Z čeho by si pak mohli přidávat na platech a financovat ukrajinské eskapády? A že ruší své sliby, no to je jen dobře. Je skvělé, že nebudu muset každý den poslouchat, že za všechno můžou komunisti, skončí nynější výmluvy na Ukrajinu a konečně bude pokoj od jejich jediného předvolebního programu Antibabiš. Drancování republiky může v klidu pokračovat. No a na závěr, tu mám teď pár drobností z potravinářství našeho, samozřejmě českého. Označování rostlinných alternativ potravin, jako například vegetariánské máslo. Vejce nebo alternativa mléka je podle ministerstva zemědělství porušením unijních nařízení. To tedy zírám, že si někdo dovolí porušovat nařízení z Brusele. Na druhou stranu, jakási organizace Provek Česko v tiskové zprávě upozornila na to, že to není závazné. Jak jsem zjistil, tak například společnost Nestlé prodává alternativu tuňáka na bázi hrachového proteinu nazvanou vuňák, která patří pod její značku Garden Gourmet. Pod stejnou značkou prodává také veganskou alternativu vajec vyrobenou ze sojové bílkoviny a pak je tu ještě veganská smetana napodobení na jogurtu, nemléko a také například nemet. To jsou panečku věci. A počkejte, co se začne dít, až si závisláci zakouří netrávu, šlehnou neperník, dají si lajnu nekoksu a pak si srknou nekafe a dají si k tomu tabulku nečokošky. Bude to skvělé, protože potom to budou nezávisláci. Budu muset jít do sebe takže se k těm bíložravcům přidám, ale tak nějak po jejich. Takže si dám biftek, ovšem pod názvem nebrambora, a pak to zapíjí čistě rostlinným produktem, populárním veganským nápojem, dříve známým také jako pivo. No a to je, přátelé, pro dnešek úplně všechno. Od mikrofonu monitoru studia Kalich Svobodného rádia se s vámi do pondělí loučí, ovšem dáli bůh a cenzor Ivan Votava. Nashledanou.